Čust lidi, vítám Spotify 57 u dalšího videa a dneska tady je další díl z Black Messy. Yupi a jo, konečně jste se dočkali dalšího dílu, protože tam byl nejprve Aliens Fireteam a teď tady máme další díl Black Messy. A už si rovnou říkáte dvě věci, jak to, že kamera je někde jinde, než původně byla, protože jsem to tady úplně zrekonstruoval, trošku jsem pozměnil svoji herní zónu a tak jsem teď mohl dát kameru trošku někam jinam a nevím, jestli je to lepší takhle, jak to teď je, anebo jak to bylo předtím. Napište mi dolů do komentářů, jaký pro vás to bude mít dojem takhle a jak prostě předtím, tak mi pište, jestli chcete to předtím, anebo jestli chcete tady tohle. Pokud chcete to předtím, stačí napsat jeničku. Pokud chcete to, co je teď, takhle, jak je ta kamera daná, tak pište dvojky. No, já už to nějak nebudu zdržovat. Jo, počkat, ale nakonec možná budu, protože druhá věc, čeho jste si určitě všimli, je, že jsem ostříhanej. No ne, není to možný ani, že jsem, ale bohužel už jsem. Bohužel, spíš jupi. No nic, už to nebudu zdržovat a rovnou se vrhnu na ten další díl Black Messy. Naposledy jsem skončil čau Vortigernaut, čau Vortigernaute, čus kamo, jak je? Je ti dobře? No úplně disco party tam jedeš, no, no a teď na levou, jako z mé strany, z té strany napravo, ano, pane Vortigernaut. Naposledy jsme skončili tady u tohle elektrického vodního pole, nevím jak to nazvat prostě. Já si zatím tady pohraju s panem Vortigernautem, protože mi, počkej, já se ho zabířím a ba, tak nic, a ba. No, a je to. Tak, pan Vortigernaut chcípl, jak to jenom šlo, a tady to hned vypnu, ale než to a to nemůžu. S tím nic. A počkej. Je! Hafani! Oši! Ty jsou debilové. Oni se tam zabili sami, ještě jak to tady úplně prosakuje, tak to vypnem. Tak, elektrické pole a můžu ho znova nahodit? Jo, můžu, to je hustý. Tak ho necháme ještě zapnutý, nebo jsem ho... Ne, je zapnutý. Je! No, aspoň je mrtvý. Okej, okay, co jste to tady vůbec zničili a proč doprčit, no, to je jedno, co jste to tady zničili, tady nic nevidím, co tam zničili, no asi nějaký výbušný sud tady byl, nic, tady to otevřem, stačí jenom je nastřela, ty vogo, ten nice, je, taky jedna, to je silnější, než jsem si myslel, tak dám si ty luty. Tak to vyprem. OK. Tady hodíme tam plechovku. Neelektrizuje to, takže jumping, tady si vezmu toto. Uhni headcrab. Tak, pěkně to zapojíme. Tak. A čo teď? To, jo, tohle se spustí, že? To mám spustit dolů. OK. Teď. Ne? Jo, počkej, já musím ale mít tentokrát tohle spuštěný, se mi zdá. Tak, jo. Tak. Je. Je. Ne, na vás si vezmu toto. Jeden skočte, ne dva. Do prčic, já to neumím vychytat. Je, buk. Já to musím vychytat. Je, já jsem se zlakl. Chci trošku vyplýtvat tu pistolku, mám do ní hodně náboju. A i do brokády, takže... Tak a jedeme dále. Plnou... Parou vpřed? Se to nějak buglo. Jedem! Snad po cestě nikoho nepotkáme, někoho... Důležitého, oh no, a už vím, kde jsem. No tak tady to bude, ano. Lidi, připravte se. Počkej, tam byly granáty. Tam, no, já, počkej, já stejně mám jít dolů, tak. Protože víte, co nás tam čeká? Tam na vrchu? Ano, vidíte správně. Jsou tam sentriny, proto já musím... Ano. A musím být... Ah! Já jsem blbec.
Au, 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 já jsem takový trotl. Je, já tady chcípnu. V pohodě, jo? Akože, teď ten laser tady není. Ne. Malem jsem chcípl. Tady! Shit! Tady! No. O luty bych přišel. Já ani nevím, kde to je ten problém, ale připravím si granát. Tak, počkám. OK, kde to je? A! 16 hapek. Já jsem na hit. No! Ještě jeden. No. Na takovým blbým místě. Já se bojím, kde je vůbec. No. Klídek, jo? No. Tam jsou životy, se mi zdá. Jenom 4 životy mám, co mám dělat? Ne! Tohle to vrhá granáty, to bude rychlejší. Takhle celou jsem to měl udělat, jenomže já jsem prostě úplně pablb a neumím to jinak. Ale tady jsou životy, se mi zdá. Jo. No, ještě zásobník. No, a jedem dále. Tyvogo, tady jsem já vždycky chcípal, protože já poprvé, když jsem to hrál, tak nevěděl jsem, jak to udělat. A teď to konečně vím, ale stejně jsem chcípl. Stejně jsem hodněkrát chcípl. No. No, to mě nepoděláte teď. A už ji vidím. Tu blbou sentrinu. A jdem dále. Blbá sentrino. No. Tak tohle už nepřežijem, protože víte, co je tohle. To, samozřejmě, že víte, co je tady tohle. To jsou foťáčky, přece já ty vybouchnou. Kdy? No pro v podstatě vždycky. Oj. Magnum. Já vím, že plýtvám hodně toho magnumu, ale to se musí plýtvat. Musíte plýtvat náboje, abyste mohli brát nové. Jemine, tam to exploduje. Co to? Jak to? To se sud musel odrazit. Jinak si to nedokážu vysvětlit. Tady si to uložím pěkně. Já jsem se tě lekl. No? A teď... Je! Na... Ne! Dělej pety! No? Nechoď tam, jinak cípneš. Okej, nejde to prostředit, jsem to zkoušel. Uhni! Jo, to budeme mít. Ale když uhneš! Do prčic, ti boti mě serou. Au. No pěkně vykombijete, Vortigaunti. Pojďte, já vám věřím. Ne na nás! Na nos, ne. Chcípni už! Tolik nábojů.
Sorry, musel jsem. OK, jdu si dát životy. Tak, plno. A já si to jdu s váma hned vyřídit. Už mě dost štvete, fakt. To je další životy, tím mě sáčkou tolik. Já až tak hodně nechcípám. Jenom chcípám, když je na mě toho hodně. Au! Ale já myslím, že jsme spolu! Že zvířata z Xenu a Gordon Freeman jsme spolu. No to asi neprostřelím, no. Tak jo. Doplníme. Tak, hezky. A jerem. Tyvogo, já zachuju, tyjo, kam se to až dostaneme? Teď už si fakt regulárně moc nepamatuju, co tady bude. Oj. Oj, oj, oj. Mám hodně nábojů, musí se plýtvat. Je, já někoho zabil? Ta noha jak se škube! Co to? Kam to až vede, tyjo? No nazdar! Přistupte blíže! A hořte dopředu. Tady se to taky fajtí. Sakra, nestihl jsem to. Sakra, měl jsem tam hodit granáty. Ty vogo, my už jsme už skoro u té rakety. My už jsme skoro u té rakety. Co máme vypustit do vzduchu, vidíte? Už jsme u ní. Teď, jo, teď to máme jenom zprovoznit. Nějaký podobný systém byl, se mi zdá, v Half-Life 2 epizoda 1 nebo 2. Ale. Čus. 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 No, pěkně z toho hodil ten granát. Jo, aha, tady. Že jsem si toho nevšiml. To první patro. Už. Jo, já to podemykávám, abych se dostal dál. Chápu. Všechny věci rozbít. A jdeme níž. Vy tam pláčete nad svým... Seskoč. Vy tam pláčete, no to je milý. Jako fakt. O, pěkně jste tam plakali. No to bouchlo aspoň i dole, no. Aspoň že tak. A pěkně se rozprsklo. Pěkně tady prskáte, tyjo. No nic, tady to spustím tentokrát. Tak. A jedeme nahoru. Asi jdeme odpálit tu raketu. Že co jinýho by teď mělo jít, než jenom odpálit tu z raketu. Jdeme na to, lidi? Jdeme na to. Jdeme odpálit raketu. Všechny zabiju. Nebo já ji teď připravím a pak ji odpálím? To je zajímavá otázka. Uvidíme, uvidíme. OK, takže později odpálíme. Teď jsme ji připravili k odpalu, ale pak ji odpálím. Počkej, tady zpomalíme, tak tady zastavíme, protože tady vidím své šíldy, které tentokrát budu mít úplně 100 na 100 snad, nebude možný, já budu mít 100 na 100, OMG, 100 na 100, to jste nikdy neviděli.
Ve Fortniteu to mám každý den, ale tady Jerem. Tak jeď. OK. A ten poslední bude vyřízený. Škoda. No, tak nebudu mít 100 na 100. Ale on ne, on taky ne. Už chcípni! Ty vůbec tenhle mě tak pije krev! 100 na 100. Pořád 100 na 100. A ještě něco tady zbyde, kdyby náhodou by mi ubrali, tak tady zbyde toho ještě docela dost. No, úplně docela dost ne, ale zbyde tu něco. A oni stojí. Oj! Oj! Au! Oni mi tady hodili granát? Kdy jsi to stihl, ty parchant? Tak, toho si vezmu. A my jsme venku, lidi. My jsme venku. Tady bude přestřelka jak svině, ty vogo. Takže opatrně. Ježiš. Tady jde cítit, že ty FPSka trošku dropli, no. Tady už to není úplně takové čistě plynulé. Kolik mám, to nevím, ale jde to cítit, že to droplo. Oh no. A teď, pojďte vy svině. Au. Ne, oni mi to zničili. Parchanti. Teď mě možná ani neslyšíte, protože je to tak nahlas, jak to jenom jde. Ne! Oh. Ty vogo lidi, viděli jste to, kolik jí tady bylo a já to stejně přežil? Ne, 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 já chci ty looty, tam jich je hodně. Já si... Cípni. Oh, 20 životů. Nice, díky. A, ještě další. Přebí. Dám to, přeběhnu. Ha, ražby. Nice. Tak chcípni. Chcípni. Kde jseš? Tak kde jseš? Ha? Tam jseš. Chcípni. Ty kuky letají divně docela. Jdeme odpálit tu raketu, lidi. Odpálíme ji. Tu raketu odpálit. Počká, tam budou nějací. Tam budou, ne? A tam, vidíte? No, trošku mi ubrali, ale nevadí. A jdeme to odpálit. O, tady ještě nás nadopují. Tady to... Jdeme to odpálit, lidi? Odpálíme to teda? Jdem to odpálit. Jdem to odpalit jí. Tak ukaž se. Wow. 20 sekund, lidi. Až řeknou.
Tady už by mělo to být nějakých... Teď? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Startujem! A letíme! Lidi, letíme! Naše raketa! Lidi! Odpálili jsme raketu! Uložím a pro dnešek to stačí, protože jsme lidi, dneska jsme odpálili tu raketu, kterou jsem už se nemohl na ní dočkat, kdy odpálíme a konečně jsme se k ní dostali a odpálili v 8. díle, což je jako docela krutě přísně rychlý, co, jako nice. Ještě se příště na další super akční díl, protože od toho, jo, doteď to taky bylo akční, ale od vypálení té rakety to teď bude ještě akčnější, protože ti vojáci si to začnou hlídat, ty prostranství, a nebudou si pouštět k sobě jen tak nějaké civily, prostě všechny budou bombardovat, budou všechny zabíjet a potkáme nové a horší postavičky. Bude to super, jako, bude to super, to mi věřte. Takže snad se vám tento díl líbil, pokud ano, hoďte tam co nejvíce lajků. Pokud se vám líbí sama tvorba na mém YouTube kanále a všichni má videa, hoďte tam ten odběr, vedle toho klikněte na zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. A okomentujte, sdílejte. Jo, ten koment by se hodil, jo. A sdílení také samozřejmě. Takže čuste lidi a uvidíme se u dalšího dílu z Bug Messy nebo Aliens Fireteam nebo něco dalšího. Takže čau. Thank you.